Raz, dva, tři. Zkouška. Tak doufám, že nahráváme. Dobrý den, vážení posluchači i diváci, když jak vidíte, toto video je bez obrazu. Takže jenom posluchači. Hlasím se z východního Polska, jako malé vesničky Plosky. Kdo by si to chtěl najít, je to, píše se to s měkkým i po k, Plosky. A která leží ve východním Polsku, v severovýchodním Polsku, v takzvaném české se asi říká podleské vojevoc, vojevodství. Polsky vojevodstvo podlaskě. Nebo někdy synonymicky, nebo není to úplně přesné, ale budíš podlaše. Podlaše. Je to znamená, je to takové to vojevodství, vlastně po česky se dá vojevodství tak nějak funkčně přeložit nebo vysvětlit jako kraj. Je to takové severo-východní vojevodství, které má hranice e, s Litvou. Myslím, že celou tu hranici polsko-běloruskou a na západě je takové, jako, takové vykrajovanější, jsou tam takové města jako Suvauky, Sejny, to je na severu. Tam je zajímavé, že ty Suvalky, Sejny, tam jsou, eh, tam je menšina litevská, velice jako velice v malém počtu. Tam jde hlavně o město, takové jako takový městis, Půňsk, nebo jak říkají místní Litvíni, místní Litevci, Punskas. A tam je to opravdu takové, že když tam jako přijdete třeba do obchodu, nebo, prostě můžete tam slyšet litevštinu, eh, celé to podlaše je v Polsku takovým synonymem takového, někdy se můžete slyšet jako například taková magia, magia podlaša. Že, a takové ty prostě, jak se, jak se to říká, takové ty, takové ty trošku jako fráze, no, nebo jako takové stereotypy. Je, v Polsku je takový jako stereotyp, že podlaše, když je člověk jako z tak se s tím musí nějak jako vyrovnávat. Nějakým způsobem. Já samozřejmě jako Čech, nebo jako člověk, který vyrostl jinde, pro mě je trošku jako těžké pochopit, eh, pochopit eh, proč, nebo pochopit, jako, proč se člověk nemusí jako vyrovnávat s tím, když je například ze švintokřeského, nebo proč se nemluví o, já nevím, problém, problému, proč se mluví o problému podla z košti, ale nemluví se třeba o problému, když je člověk z pomor když je člověk z toho pomoří, pomořa. To jsem nikdy moc jako nepochopil tak nějak hluboce, ale tak nějak intuitivně chápu, že prostě, zejména když člověk, a to se dostáváme k další menšině, mluvili jsme o litevcích, a další menšina jsou velice hodně zastoupená, jsou pravoslavní, a to nejenom na podlašu. Tak když je člověk jako v katolickém Polsku jiného vyznání, znamená pravoslavné víry, a zároveň, jak je na podlašu, jak to na podlašu často je, Vlastně má takový jiný background, je vlastně, jak oni říkají, je vlastně ruský, nebo, nebo rusek, nebo eh, to je prostě těžký slovo, to je prostě, eh, to se těžko překládá, protože zejména pro nás, pro Čechy, protože my máme pro Rusy, pro Ruskost, pro, já nevím, Rusko, to slovo ruský máme jenom jedno slovo. Poláci mají dvě slova, mají rosyjský. Vlastně je to stejné jako v ruští někde rasíský. A to se týká té země Rasí a že to prostě je to vytvořené od toho názvu země Rasí, a které je, který tento název je od, je z vlastně řecký Rusia, když tam došlo k jakému si přesunu... E, přízvuku, že asi měl být Rusia, ale je Rasia, tak to nechme stranou. A potom je takové slovo ruský, které často značí takový jako ne, nerozlišený, nelišený, prostě východoslovanský, jak bych to řekl, pravoslavný, nebo i samozřejmě řeckokatolický původ. A Toto slovo funguje jak v různých složeninách, jako, jako, jako běloruský, nebo i na Slovensku máme e, různé ty, e, ruská nová ves, Říkám, to přesně nevím, jestli je to na zakarpatské Ukrajině nebo na Slovensku, ruská mokrá, tady tohle, i máme vlastně v Jugoslávii, ve Vojvodině, rusíni, e, vlastně o sobě říkají, že mluví rusky. Takže na tom vidíme, že to slovo rusín, nebo někdy se říká rusnak, je určitým ekvivalentem, možná někdy pod takovým, trošku jako, takovým neologismem, takovým nově vytvořeným, ne, ne, ne vytvořeným, ale novějším slovem, než to, že, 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 že je člověk ruský, že pochází z Rusy. A to slovo rus, znovu z češtiny je problém, protože protože to vlastně to co má být měkké. Polsky je to růž, česky je růz, rusky je růž, Takže to je jiné slovo než růz, jakože on je růz, Alexej je růz. Ale to je slovo, kde je to prostě to slovo Rusie, vlastně to funguje i v češtině, kde je ženského rodu. A těch Rusí je, samozřejmě my známe jako takové, ty zase trošku máme stereotyp, že to má tuška Rus, nebo širá rodná Rus, ale vlastně Rus je vlastně, nebo skoro u nás, teďka už ne, teda po rozpadu státu, po rozpadu Československa, ale uh, slyšel jsem od jednoho prešovského Rusína, rusína že se uh, považuje, že své území, se kterého, kterého pochází považuje za Preševskou, no jako rusínsky, Prešovskou Rus, Prešovskou Rus, Preševská Rus. Takže a podobně Rus je tady, je, jsou různé Rusy historicky ve smyslu, je Červená Rus, je Černá Rus, Ukrajinci se nazývali, že jsou to malorosové, no dobře, tak to byl jiný tvar toho slova máme zakarpatskou Rus, pod Karpackou Rus, ale máme i, máme i například nejzápadnější Rus vlastně v Polsku. Je, teďka jsem jako zapomněl, jak se jmenuje, dám to do, dám to do dole do, do, popisu. Je, myslím, šlachecká Rus. Šlachecká Rus se to jmenuje a je to vlastně jako nad takovými těma rusínskými vesnicemi nad pěninama nebo kolem pěnin nebo na východ od Zakopaného ještě taková jako asi detašované území nespojené jako s tím územím, s těmi územím, s tím územím, kde byly e, v Polsku Rusíni, nebo jak to oni říkají, Uemkově, Lemkové. Byla taková, taková jakási migrace, taková jako pár vesnic vlastně ještě jako, jako na západ, Tomuto, tomu to tam se taky říkalo šlachecká Rus. Tady opravdu, abych se teda vrátil, abych příliš teda nekošatil, tady se tomu úplně neříká, na podlaše neříkají o sobě, nebo nemají takový nějaký jako geografický název, že by říkali, že tady u nás se to jmenuje taková Rus, nebo my říkáme Rus, ale e, třeba řeknou, a to už se, to se vra, vracím, <laughs> jako k jejich takovému dalšímu silnému, další silné charakteristice po tom náboženství, že mají svůj vlastní jazyk. Samozřejmě oni to mají v takovém e, definované tím stylem, že to je prostě nářečí, že jsou to dialekty nebo gvary, jak oni říkají, e, pod, gvary podlaskě, schodňoslovianskě, ale tam je, když to člověk slyší, tak je zcela jasné, že to prostě není žádná jako nářečí polštiny, ale že to je takové spíš nářečí a teďka už začínají ty spory jazykovědců nebo prostě těch identitární spory těch lidí, co prostě se potřebují vymezit, jakože patří k tomu národu. Tak někdo říká, že to je nářečí ukrajinské, což má takové jako nejsilnější na jihu toho území, těch nářečí, to má takovou nejsilnější, jako nejsilnější základ, protože opravdu to zní, jako, má to velice blízko k ukrajinštině. Tak jako zvukově, gramaticky, morfologicky, to znamená těmi tvary těch slov, různým tím skloňováním, časováním, jenom e asi jak je to prostě blízko ten, zase ten sever toho a už ta, ta běloruská masa, tak ta slovní zásoba je často často hodně taková jiná než ve spisovné ukrajinštině. Tak je, je, tak je hodně jiná tím, že je prostě polská často, že prostě těch polonismů je strašně moc, takže ten jazyk, který si mimochodem můžete poslechnout, když si dáte vyhledat třeba polské rádio stok nebo různé jiné nahrávky najdete na internetu, nejenom tady tyhle, ty, lety, řekl bych, státní nebo státních institucí. Možná se to nedá hledat podle nějakého jako klíčového slova, protože to každý nazývá ten jazyk jinak. Někdo říká, že to je ruský jazyk nebo ruská mova, někdo říká, že to je podlaskoruský, někdo řekne, že to je podlaský, takže je to v tom taková jako. To jsem teďka uvedl, jak by tomu říkali, buď to v tom vlastním jazyku ruská mova nebo podlasko ruská mova, anebo, nebo polský by řekli, že to je jazyk podlaský. Takže to je jako složitější. Ten obraz, říkají rusové, karcínu. Karcínu ještě jako zesložituje to, že je víceméně od takové říčky, asi takového jako formátu, jako je Řekněme, brněnská svítala, nebo svratka, řekněme, takový asi tok. Nevím, pro Pražáky, jak bych to prostě přiblížil, možná berounka. Na jich od této říčky, která se jmenuje Narva, nebo Narev, oficiálně Narev, ale místní říkají často Narva se podobně, vlastně jak je, se jmenuje je to Estonské město, ale to Estonské město se píše jako s jednoduchým V, když to Narva jako polský se píše s dvojitým V, takže na jich od té říčky ty ta nářečí jsou taková spíš jako ukrajinská, řekněme zjednodušeně, a na sever jsou taková jako by běloruská. Všem jako ten lid je, to jsou ti stejní lidi, že to prostě ta řeka není nějaká Amazonka, nebo že není to žádný Dunaj, ani prostě, ani na jaře, když se v některých letech rozvodňuje, že vlastně jako vystoupí z toho koritu a zalije takovou, hm, jak se tomu česky říká níva, prostě tady takový to území, který může být takový až jako třeba půl kilometra, nebo možná někde, možná i takový jako kilometřík, prostě široké, že se na tom dělají takové ty, spůjvy kajakové, nebo takový navorek, že tam lidi prostě jako několik dní tam jako tak jako pomalu se nechávají unášet tokem řeky, na voru mají takové nějaký šašlik si dělají nebo grillují, nebo tak jako pijou vodku nebo možná se přesně někdo jako skočí do vody a která asi nebude moc hluboká, protože to koryto je takové, řekl bych, řekněme, jak taková jako sradka, no, ale jinak to je taková zapl zaplavená louka vlastně, takže jako no, všude jinde jako čouhají prostě ty rákosí a nebo takové ty prostě nějaké takové ostrůvky, které člověk vidí, když chodí, když se prochází po té nivě. Takže ten lid, který sídlí po obou, na obou březích této řeky, se jmenuje se jmenuje tak, že se vlastně jako nijak nejmenuje, že ten problém takové jakési identity, že oni jsou nejvíc uh, vymezení tím, že jsou pravoslavní. A to vlastně jako i když tady člověk projíždí, a to se možná týká celého toho východního Polska, nebo každopádně toho Podlaša, no i když ono, když to člověk vezme, jako kdyby se člověk dělal z Varšavy, tak jako všemi směry, jako severním, severovýchodním, východním, jako severonižním, už začíná takový trošku eh, taková trošku jako mé, méně osídlená divočina nad tím, nad Varšavou jsou ty Mazury, takové ty jezera prostě, na, ty, na tom Podlašu, to znamená v tom podleském vojvodství, tam už prostě u hranic s Litvou, ale ne, jako nejenom tam, tam jsou různé, jinak je tam ten Augustův, tam je spousta takových kanálů dokonce a takového prostě romantického možností tam na loďkách a takového plavení se, nebo taky na těch vorech, nebo v okolí, u té lidevské hranice, v okolí těch suvak, jsou prostě ty lidevské vesnice, tam je to opravdu jak říká jeden můj kamarád, jako v horách, tam je to strašně silný. Tam je to strašně silný, takový, jak tam skoro nikdo není. Teďka je to tam, no to není úplná rovina, ono je to takové jako zvlněné, tam je tam hodně takové jako je takové zádumčivé, má to, takové jako málo světla pro Čecha, nebo jsem Jižana, pro to může být takové jako lehce jako depresivní, už myslím jako pro, jako pro mě pro, jako pro Čecha už to začíná být jako, jako jako když to není možné, jako když, jako když je slunečný den, ale to může být takový prostě jako babí léto, pozdní, pozdní léto, raný podzim, když je prostě slunečné, tak by to prostě jako nádherný, tak člověk tak jako jede těma, se tak jako houpe, řekněme autem, se houpe prostě po těch silnicích, na kterých se do moc jako není, ale takže se dá jet rychle nebo pomalu a teďka člověk jako se, ta krajina se tak jako mění takovým jiným způsobem, než v Čechách. A, no a když není to světlo, no tak je to takové jako jako takové depresivní, no takové, že prostě ty barvy vlastně ztrácejí, se tak jako slívají. <laughs> až do jedné a jak říkal mě jeden prostě litevský básník, myslím, to byl Oskar Miłosz, nevím, jestli to nebyla trošku. Jestli to nebyla trošku, pardon, já takové mezery, my se dívám, jestli se to pořád nahrává. Je říkal Oskar Miloš, mám podezření, že v takové trošku jako slabší chvilce, takového e, trošku v e, takové, takové nelibosti, takových nelibých vzpomínkách na rodnou Litvu. Vlastně to popsal tamní rok, popsal jakože jsou tam tři období, zima, řekněme, tak začnu od zimy, zima, podzim, zima a krátké jaro bez léta. Což samozřejmě záleží od roku. No. Já si pamatuju, já pamatuju roky na Litvě, řekněme, kdy bylo takové horko, že člověk prostě pomalu jako nemohl vycházet z domu, ale je pravda, že zejména jako pobyt třeba na litevském pobřeží nebo možná i na, co obecně na, tom, na tom Balckém, je to jako přece jenom jako, že to má takový trošku jiný jiný kolor, jinou takovou jinou koloristiku, než když se je někde prostě v Řecku nebo v Itálii nebo je to takové zádumčivé, tiché, prostě no. Takže dostali jsme se, e, při probíhá, probírání té různorodosti, té mozaiky. Podlaša jsme se dostali k pravoslavným, kterých je tady. To je problém, že nich není jenom, jenom tady, ale pravoslavných je v celém Polsku docela dost. Teď zejména teď vlastně, když se říká, teďka přesně nevím, jestli prostě úřady hlásí nějakou, teďka bych se nechtěl vymýšlet, ale já bych řekl, že skoro 2 miliony, nebo před koronavirem teda, skoro 2 miliony bylo zarůst, zaregistrováno nových prostě pracovních, řekněme, povolení pro Ukrajince, což se odrazí, jak všichni Ukrajinci nejsou pravoslavní, ale vím, že pravopolská pravoslavná církev toto udává jako vlastně takový jeden z důvodů vlastně růstu svého, protože v Polsku jsou jednak tradiční pravoslavní, jsou jednak Ukrajinci vlastní, to znamená, to je především takový ten eh, jihovýchod, jich. Všem tam zase k tomu musíme, musíme pamatovat, že tady byla takzvaná akce viswa což byla taková státní akce ještě v tom, rozmezí, kdy skončila válka, druhá světová, ale ještě nebyla, ještě komunisté jednodušeně, ještě se z toho nestalo socialistické Polsko, že komunisté neuchopili vládu, tak přesto ten místní, místní orgány zde provedli takovou přes, takové přesídlení, prostě ty, které uznali za Ukrajince na, na, západ k moři, do takových měst jako Legnica, vím, že tam je hodně Ukrajinců, což je vlastně někde asi vlastně nejdaleko od Liberce. A... Takže musím se podívat, a tady vidím... Aha, pardon. Tady jsem, tady to asi budu muset vystřihnout, no to nebudu vystříhávat tady. Že mám tzv. low battery, nízká baterie, to znamená, že budu muset končit pomalu. Ještěli Ukrajinci byli přesídleni, ovšem ne všichni pravoslavní byli Ukrajinci, nebo se nepodařilo, a nepodařilo, to řekl, ne, ne, nepodařilo, ne, nepodařilo. Prostě nebyli, neměli takovou identitu ukrajinskou. Některé vesnice byly vysídleny z jižního Podlaša protože prostě nějak jako spadli pod, to, pod, tu ukrajinskost. Ale tady vlastně, řekněme tady, kde jsem, plosky, nebo to, ten Bělovisto, když to je nové takové velké město, Hajnůvka, já nevím, Bělsk, Podlaský, vlastně to území, kde je nejvíc těch pravoslavných, nebo kde se ještě hodně mluví, to znamená spíš jako mezi staršími lidmi, nebo spíš mezi těmi, skoro bych řekl nejstaršími lidmi, už to začíná blížit, kde se mluví těmi východoslovanskými dialekty, které jsem popisoval. A toto to území je mezi řekami Narva a na jihu Bug, Bug, to už známe, tak tyhle ty lety jako nespadly pod Ukrajince, to znamená nebyly vysídleni. To znamená tady zůstali a samozřejmě jako jsem do těch nově založených nebo takových rozšířených měst industrializovaných se natáhlo, jak bych to řekl, přišlo spoustu Poláků, takže třeba ten Białystok se nedá říct, že je jako pravoslavné město, protože těch Poláků je víc. Poláků to trošku... Tady bych, jako, tady bych se si dovolil tu jednoduché rovnítko. Poláků to znamená katolíků je víc, ale tolik pravoslavných církví, pravoslavných chrámů, pravoslavných kostelů, jako tam, jako neuvidíte vlastně nikde v celém Polsku, ne ve městě, kterým ten 300 tři, tisícový Biały stok je. Samozřejmě, když pojedete do Hajnůvky nebo do, do Bělska nebo do nějakých Topolana, tak to jsou menší, menší takové jako městečka, ty Topolany, ten Bělsk je, Bělsk, Hajnůvka, tak těch 25 tisíc mají. Nebo do Grudku, tak tam samozřejmě taky, tam taky vidíte hodně takové té, prostě tam na vás vykouknou ty, zlaté nebo někdy jako modré kopule no, nebo ty modré kostely, takové jako zvláštní používání té modré barvy. Ale to už je taková jako maloměstská krajina, když to tam, ten stok sám, jako v centru, vlastně ta hlavní třída se, samozřejmě tam záleží, jak se na z jaké perspektivy se tam se na to dívá, jako ve vodí, protože je nejvyšší katolický, takový ten katolický vysoký ostrý kostel, No ale asi v polovině toho deptaku, toho té pěší zóny, je, je katedrála, která bohužel teďka si nemůžu vzpomenout, nebo to napíšu do, na to nezapomenu, napíšu to do popisu. Je pravoslavná katedrála, taková bílá, stojí tam za plotem, můžete, může každý navštívit. A i na, na sídlištích je spoustu pravoslavných kostelů, staví se nové, takže je vidět, že to nějakým způsobem žije. Možná se i lehce rozrůstá, no tam v takovém bělistoku žije. Člověk se setká, je tu, je tu hodně Bělorusů, jako je prostě v Polsku hodně Ukrajinců, tam ovšem musíme jsem si musel uvědomit, že prostě ta Ukrajina je otevřená a prostě Ukrajinci to tak nějak zvaně, zvaně, hlasují nohama a rozhodli se prostě tam asi jako každý, kdo má nějakou, nějaký plán, se jako snaží dostat na západ, v tom z toho Běloruska to moc nejde. No. Takže mám pocit, že ty Bělorusové, kteří který tady jako potkává člověk, tak už tak, takých je hodně. Často to jsou takový už jako řekl bych, takový jako kvalifikovanější zaměstnání, úplně to člověk by nečekával někde za hranolkama, nebo prostě někde jako pizza hatu v Ukrajink Bělorusku, jak by to, jak je často Ukrajinka, no, jako jak tomu často je, třeba ve Varšavě, nebo tak. E, vidím, že prostě nahrát krátké video je nad mé síly, že prostě jsem, člověk se tak nějak prostě rozkecá a není je velice těžké se tak nějak jako omezit. Chtěl jsem se věnovat, chtěl jsem toto video pojmout jako takový úvod do polskologie, takový jakože při takového cyklu dáli Bůh videí o Polsku. Zatím jsem skončil u Podlaša. Tak, abych dovršil, završil eh, popis mozaiky národů, které, řekněme to Podlaše, nebo to je vojevůdstvo Podlasky obývají tak člověk by neměl zapomenout na Tatary, které jsou v Polsku takovým, je to takový jako symbol, nebo prostě Poláci to často uvádějí jako s takovou, takovou skoro hrdostí, že prostě mají svůj vlastní islám, který, který je tady na Podlašu teda reprezentován spíš... To jsou jako dvě, to jsou Krušiňany, vesnice, které se jmenují Krušiňany a Bohoníky. E, jinak no, hodně těch Tatarů žijou třeba, jednak po celém Polsku teda. Jednak bylo zajímavé, že nějaká prostě gmína, obec, jako Vyznaňova, je, jako náboženská obec třeba v Gdaňsku, kde myslím působí, nebo odkud, myslím pochází známý Selim, Selim Chazběvič. Selim Chazbievič, nyní, pokud, si to, pokud mám aktuální informace, politik za PIS vládní stranu. Myslím, že byl velvyslancem v Kazachstánu, nevím, jestli je to dodnes, to je taková jako velká postač, velká postava té místní tatarské scény, známý, že je to profesor, on teda působí, myslím, v Olštině, působil v Holštíně na tom Holštinské univerzitě, ale básník a taky vlastně vedl tu gminu, tu obec náboženskou po určitou dobu. Každopádně se potom, jsou potom zachovány různé rozhovory, různé takové stopy, které zračí takový určitý zápas těch polských Tatarů s jak tomu asi bývá, kolec, kde s tím, s tím islámem arabským, prostě jako saudským, ne, ne, saudskými penězmi, má mm. uh, saudsko-arabskými penězmi, nebo prostě s takovým tím tvrdším islámem, uh, který jako se prostě agresivní už tím, že prostě těch lidí je daleko víc, třeba ve Varšavě je daleko víc různých Syřanů nebo Vyráčanů nebo a občas se objeví někdo, kdo má takové jako podobné názory, jako ten brněnský, brněnský myslím, představitel brněnské obce, který je samozřejmě něco jako Munib Hassan, nevím, jak se přesně, ne, nepamatuju si to jméno, ale to něco podobného se stalo v Polsku, že prostě nějaký člověk v takovém celkem nevině, možná ani nech, jako nech, nechtě v nějakém rozhovoru, ne, no, uvedl takové celkem jako šokující informace, nějaké názory na Izrael, nebo na, na ženskou otázku nebo na, na prostě na mezinárodní politiku nebo na tak obecně na morálku, které jako že tak šokovali Poláky, jednak tak nějak standardně šokují Evropany a taky v Polsku se přibývá to navíc, že šokoval šokovali i tu i ty místní Tatary, kteří přece jenom nevím, jestli to mají jako teologický tak nějak upevněné nebo prostě vyjádřené. Vím, že tady mají pár svých vlastních, eh, no, tak do mi jde slovo imám, ale oni to říkají nějak jinak tomu, tomu člověkovi, který vede tu ob obec, mají svoje vlastní lidi z těch polských Tatarů. Jeden myslím, Tomáš Mištěvič, který bude tady někde v nevím, myslím, že už je ve Varšavě, ale myslím, že jako pochází tady z toho, míst, z toho podlaša, o kterém mluvím. No ale abych se k tomu vrátil, tak je to vlastně takové jako nejautochtonější, znamená nejpůvodnější místo, odkud jako pocházejí nebo kde zůstali a kde stojí i nějaká taková venkovská vesnická mešita dřevěná. To jsou ty krušiňany, bohoníky, Podobně třeba, že to jsou takové jako vsi, takové vesnice, z které všichni jako pocházejí. A potom třeba, kdybyste naštívili město Suprašl, český hledejme prostě Suprasl, polský Suprašl, kde je takové malebné městečko s, s klášterem s muzeem, s muzeem ikon a zároveň tam je, tam je také jako tatarská restaurace nebo tatarská taková kavárna kde jsem byl, jako nebyl jsem zcela úplně, že bych asi jsem si měl dát něco o takovém velké, velké, velkém stylu nebo si tam opravdu objednat nějakou já nevím, tatarskou svatbu nebo takové nějaké prostě menu dala jsem si tam nějaký zákusek kávu po tatarsku, tak úplně jsem neměl jako pocit, že bych že by to bylo něco zvláštního, i když to bylo dobré, no tak člověk jako samozřejmě očekává, že tam přijde něco jako úplně z jiného světa, že člověk bude nějak jako pomalu jako přenesen, přenesen do do Kazaně nebo já nevím kam, na Krim nebo do, do Pakistánu, do, do Indie nebo někam, takže to se nestalo, ale to, to znamená, že prostě tam taky jsou nějací Tataři v tom Suprašlu a Abych to uzavřel, pomalu se vidím, že že tomu věnuju největší místo s pomalu těm tatarům, ale je, je, je to zajímavé, je to takové zajímavé téma, hodně popsané v literatuře, hodně se tomu věnují historici, protože je hodně památek, památ, pa, takových památek psaných, literárních, například, které která vytvořila tato komunita, například takové různé náboženské knihy. Já nevím, jestli se to vyloženě jako bohoslužebné, ale spíš takové jako modlitebníky nebo takové prostě zborníky náboženských textů. Jeden si myslím jmenuje Chamail. Chamail, ale bohužel nevím jako přesně, jako k čemu bych to přirovnal, co to obsahuje. Je, že to je napsá, které jsou napsány sice arabskou, takovým tím arabským nosipadým čajem, ale Vlastně východoslovanský, vlastně tím podobným dialektem, jako se mluví na východ, na ten, na ten sever, nebo jako severovýchod od té řeky Narev, kterou jsem popisoval. A vlastně v Bělorusku je to taková běloruština, nebo se to popisuje, ten jazyk se popisuje, jakože to je běloruština, zapsaná arabským písmem. Když jsem říkal, ta komunita, znamená ta tatarská komunita, tady musíme, zde musíme, znovu si uvědomit, a používám takové slovo, musíme si uvědomit, no, musíme myslet něco jiného, že každá komunita polská, nebo ta místní běloruská, nebo ta pravoslavná, nebo každý národ, který prostě tady najdeme v tom, jak bych řekl, tom Polsku dnešních hranicích, židovská, je vlastně Existovala do roku, řekněme, nebyl přesně ten přesun přesu na hranic 46 nebo tak prostě po skončení války, že žila prostě v jiných hranicích. I ta, I ta tatarská komunita vlastně žila společně s lidmi, kteří jsou teďka za hranicemi a kde. No, kde je daleko, kde zůstalo vlastně Tatarů daleko víc než v Polsku. V Polsku ti Tataři místní jsou často, kromě tady těch, jako, řekl bych, jako, jak řekl i Polce, Poláci, lokalsů Tatarů, tě těch místních, těch locals, kteří jsou v, těch v, v a Bohoníkách, tak jsou to často takový emigranti, kteří prostě využili, nechtěli žít prostě na území Sovětského svazu a tak prostě se jakoby vrátili do Polska z východu a e, v Litvě, v dnešní Litvě, je hodně Tatarů, e, dokonce tam je taková vesnice so, e, Ketura ket, Totoriaj, myslím, že to jako, že rusky nebo bělorusky by se to jmenovalo, s, teďka nevím, jestli Sorok Tatar, nebo Sorok, no nevím přesně, nějak tak. Jakože 40 Tatarů, tu legendu jsem zapomněl, proč se to tak jmenuje, ale to byla tatarská, nevím, jestli je to dodnes, dneska už je to asi slabší, ale to byla tatarská ves. A v Litvě taky je řada prostě místních mešit, dodnes jako zachovaná takový venkovský, ono je to často prostě zajímavé, že přijedete někam na vesnici, jako kdybyste u nás měli nějakou takovou kaplnku prostě ve vesnici a tam prostě je mešita, nebo, ale taková opravdu malá, že často to nepoznáte a vlastně um, to poznáte jenom podle nějakých náboženských symbolů. podobně v Bělorusku a tam je to, tam je jich víc, Tatarů, tam je opravdu velké město. Ivě se to myslím čte rusky, i Iuje, bělorusky a tam je to je docela velké město a teďka přesně nevím, kolik to má. No. No. nebo taková prostě velká vesnice. A tam je opravdu silná komunita, kde prostě se zachovávají ty, ty zvyky. Když se, když to dáte hledat třeba, napíšete Tatary, Ivě, řekněme, tak už vám to najde. Třeba nějaké informace, třeba na internetu, na, teda na internetu samozřejmě, ale na YouTube najdete taková výdea původná, kde je rozhovor s imámem, rozhovor s těmi místními Tatary, eh, popis, jak třeba je takové jako, jako, něco, jak máme my koledování, jak to, prostě tatarské děti tam jako chodí a tak nějak jakoby, je to tak nějak modifikováno, ale je to v podstatě to samé, že dostávají nějaké, nevím valí, vajíčka, ale možná nějakou čokoládu. No takže to, to jsou taky jako původní, to jsou taky litevští Tataři, protože ta Řeč pospolita obojga národů ta republika nebo česky se taky někdy říká řečpospolita obou národů to je prostě ten polský stát který vznikl kdysi spojením tzv. Litvy to je takový severo východ a, a koruny nebo toho samotného Polska to je takový takový jako jeho západ všem až jich protože tam byly ambice tam byly ambice až prostě po Kiev, nebo jako zahrnout vlastně ten Kijev co se nakonec Polákům nepodařilo a bohužel po druhé světové válce jim vzali i, ty, i ta východní území takzvané Kresy kresy vschodně, kresy vschodně i ta co měli že pro, pro, Poláky jsou tady, tady ta všechna území, o kterých jsem mluvil, o ty, jak se jedná, ať už se jedná o Litvu, nebo i to Iuje, nebo v jiném videu jsem hovořil o Brestu, nebo i vlastně taková ta západní Ukrajina, Lvův, um, Stanislavův, jsou to prostě takové jako území, které jsou předmětem takové nostalgie, takové toho něco, co kdysi bylo naše, teďka už není, možná někdy bude, ale tak jako o tom jako se nesmí mluvit, nebo někdo to, o tom se nesmí mluvit, někdo si říká, no tak je to ztraceno, no. Těžko si představovat, že jako prostě Ukrajina bude tzv. vracet nebo dávat území, nebo že půlku, půlka Beloruska připadne. Eh, případně Polsku, že podobně jako že jako úplně jako mm, úplně nesmyslné je představovat, že si Litva prostě vrátí, řekněme je Vilnius své hlavní město, prostě takové jedno z nejkrásnějších měst Evropy, že to možná trošku přeháním, ale opravdu velice krásné město, každopádně tak jako v regionu, každopádně představovat si, že tady jako se nějaká taková revize hranic probíhá, to je naprosto, je naprosto takový absurdní. Nicméně jako pravdou zůstává, že jednak, jednak tenhle je tady polská nostalgie, která prozrazuje o tom, že prostě že, to, že Poláci s tím mají že, s tím mají, že k tomu mají vazby emoční, historické, velké postavy, velké bitvy, mají Poláci, ale že stejně jsou na to napojeni, prostě ta historická paměst židů například, takzvaných Litvaků, Tatarů, Karajimu taky a potom takového toho, jak já říkám, nelišeného, národostně málo uvědomělého východoslovanské východoslavanské populace, jako jsou ty bělorusové, nebo prostě tzv. Tam je problém, jak je prostě pojmenovat. Někdy asi je nejlepší říct, že to jsou ti to ruské obyvatelstvo, no. Je to takové, já někdy říkám, že to je ruské prostě s jedním s, že to je takový, to je, to je sice rozlišení, které platí, spíš jako pro ruštinu, kde se, že ta rusky ruský se jako píše s dvěma s, když by se to, tak rusky se to nepíše ani, ani, s jedním s, ale kdyby to, je to prostě ten takové to východní, východoslovanské obyvatelstvo, pravoslavné nebo, nebo řecko-katolické, které prostě žije na těchto území a to má prostě jako společnou paměť, ta společná paměť jako příliš nesouvisí s těma hranicema dnešníma. S tou východní hranicí Polska, která prostě, která jakoby je taková trošku umělá a zatímco ta prostě historická paměť objímá takové území, jak jsem, jak jsem popsal Litvy, Běloruska, západní Ukrajiny, Polska, že to, to vytváří takovou, takovou celou, takovou, takový jeden celek, který už prostě v našem vnímání my nevnímáme a velice zajímavé se s tím jako seznamovat. Dobře, tak cítím, že trošku jsem jako přetáhl. Děkuji za poslech a těším se u nějakého dalšího odčinku. Naschledanou a dobrou noc.